Můžeme dát někomu prostě jakoby fart, jo. Tady potom máme samozřejmě nějakou romantiku, totálně se nacházím tady v Antiloupu. Oni šli na takovou menší prohlídku, kam jsem nakonec já nešel, takže vám aspoň ukážu, čím tady vlastně jakoby jedem. Jedem tady Teslou modelem 3. A je to celkem vtipný, protože kamarád zapomněl buknout pojištění na to, takže my jedeme úplně bez pojištění. Trošku nám uletěla po cestě SPZ, ty vole, takže takhle vypadá naše SPZ. Přední tu SPZ samozřejmě nemá. Zadní kufr máme prostě čaky vody, tady si vždycky doplníme v nějakým fast foodu nebo v nějakých věcech. Noc tady byla strašná, spali jsme prostě fakt hrozně. Že jsem tak koupil ještě nějaký karimatky, mám tady nafukovací nějaký pičoviny, pak nějakou hygienu, deky, tady má samozřejmě moje nejdůležitější součást tripu a to je hajzlák. Pak je tam přední kufr, ale ten je malinký, co si nemá smysl ukazovat. Co je tady určitě výhoda, je to, že za nabití baterky buď neplatíte vůbec, anebo platíte úplně minimální částku. Teď si ukážeme, co tady v tomhle autě máme, jenom si napiju, protože tady je fakt šílený vedro, jakože úplně strašný, třeba 45 stupňů klidně. Každopádně, co je tady zajímavého v té Tesle, jo? Tady máte jenom pár tlačítek, hrozně se mi tady serou ty blinkery, prostě normálně máte, že to je takovýhle ty páčky a to tady není. Můžete mluvit o Tesle přímo, že jí třeba řeknete Tesla, find me win code. Teďka se možná nemluví, to se vypneme. Tady máte potom pičoviny, co asi znáte všichni, z těch různých takových Tesla videí. Falcon Heavy. Doufám, že to nedělá to moje auto, ale předpokládám, že ne. Máme samozřejmě nějakou romantiku, tak tady potom samozřejmě takhle to vypadá. To vypadá nějakým způsobem vzadu, tam teďka sušíme plavky. Jako fakt je tady dobrý místo, sedačky jsou hodně polohovatelné, dá se tady s tím jako hodně vyhrát. A tady je pak ještě jeden takový menší tablet právě pro zadní sedačky. Můžete právě pouštět filmy, jo, a i nějaký Twitche. Jsou tady právě hry, a to jsem to taky objevil včera. Že můžete dát tady nějaký šachy, jo, prostě třeba play game, jo, tady prostě můžete si dát šachy. Což mi přijde taky takový jako zajímavý. Jsou to fakt jako úplný hovadiny, co v autě jako nepotřebujete, ale že to je někam dlouho. A třeba jste s dětma nebo něco, tak jako je to fajn. Takhle jako na zkoušku a chtěl jsem to zkusit vždycky jako řídit Teslu, tak za mě prostě proč by ne a určitě, ať už po finanční stránce, tak i po nějakým komfortu, tak se to vyplatí. Auto je chytrý, prostě hlídá si to odstupy různým způsobem. Často teda sere mě jako ty kontroly, že vás to prostě jako hlídá na každém kroku, což je takový už potom celkem otravný. A to od auto zase úplně nechcete. Ale má to šílený zrychlení, dokáže to jet z 0 na 100 za nějakých 2,6 vteřiny, což pro představu Formule 1 má asi nějakých 2,3. Nekoupil bych si ho ještě, protože prostě to za mě není ještě tam, kde by to mohlo být. Já jsem zase ozvu někdy příště, až tady odjedeme z Antiloupu. Dneska máme v plánu ještě jedna Forrest Gump Point, také jídlo, přespíme, tentokrát asi budu spát venku, takže možná mě zažere medvěd, aspoň bude nějaký content. Mějte se krásně, mám vás rád a vidíme se zase někdy příště, zatím čus.